Svaz autorů a interpretů zahájil ve finanční spolupráci s nadací Život umělce činnost Klubu mistrů. Ten je určen všem členům SAI, kteří se své umělecké profesi věnovali po celý život a současně i nabízí možnost spolupráce mladším hudebníkům a autorům. Ti prvně zmínění na svou práci nezanevřeli, ale někdy už nemají tolik příležitostí potkat se na pódiích nebo v zákulisí se svými kolegy a přáteli. Klubem mistrů tak vzniká nová platforma, která nabízí nejen možnost setkání, ale i další koncertní činnosti, sdílení zkušeností a slibuje v budoucnu i další hudební a kulturní program. První akcí Klubu mistrů byl koncert v divadelním sále na Pražském Chodově. Spadla mi řasa na notovou osnovu. Jsem rád, že se tady můžeme sejít při příležitosti založení Masterklubu. Předseda Svazu autorů a interpretů Jakub Nový popřál Masterklubu nejen vše nejlepší, ale vyjádřil i přání, aby Masterklub propojil všechny generace muzikantů a tím i obohatil SAI jako profesní svaz.